Zdravíčko, dobří lidé, tady Biohazard Joker, vítejte zpět u mého let's play na hru X-Men Origins Wolverine, a.k.a. český dosomák. Pokračujem, teď jsme v Africe. Jsme v Africe, ale navzdory tomu, že jsem myslel, že už není žádný flashback do Afriky. No, flashback, jak by to dalo, většina věcí nejde ani přeložit do češtiny. Flashback. No jako, prostě vzpomínka nebo něco takového, no. No, vzpomínka asi většinou. I'll read the last bioscans. Expect resistance. Bioscans, huh? We'll bring it on. I'm ready for whatever they've got. Creed and Wilson, you got path A. Teď nevím, co tam říkají s těma bioskénama, ale... většinou tyhle ty keci stejně neposlouchám. Na mě posílají jakouhle malou zase armádičku, ty mačetáky. Ty mají mačety? Ty jejich mačety mi připomínají ty, co má takovou mačetu, co máme my tady doma. Takový opravdu slasherský. Hej, jsi to docela čupkincové, ne? Na mě vyskakuješ. Hlavičku, řezačky, jako vždycky, to na vás platí, že jo? Tyhle ty ostrý dráp. Počkej, já mu chci vykrejt. Skoč na mě ještě. Ho. Oho! Tak to se mi ještě nepovedlo, takhle ho vyhodit do vzduchu. Když ho vykreju tohohle zmetka, tak ho asi můžu takhle hodit do vzduchu. Aha, on má asi Wolverine u každého jinou animaci, třeba s tím vrahem, když tak řeknu. Tak tam měl animaci jakoby, že mu rozlomil tu tyč, ne dvojitou, sakra. Ne, co děláš? Že mu rozlomil tu dvojitou tyč, ne jakoby, nebo tu jednolitou tyč na tu dvojitou tyč. A vrazil mu ji do nohy. A tady s těma je to asi jiný, když jim vykryjete tohle, tak si je hodí asi takhle nahoru a pak je nějak sejme. Tak, sebereme příznámečky. Počkej, jak teď nahoru, a tady. Hop, skok. Tak, nahoru, tak je hodný. Tak, co teď? Asi mám jít sem. Je tu něco? Není. Dosažen kontrolní bod, aha. Oh, no. Tak takhle. Takhle je to vymakaný. Ty, to jsem zase tady? Ne, počkej, to je jiný nádvoří. Oni tady ty nádvoříčka vypadají všechny stejně. Tak co byste chtěli, no? Primitivní kmeny. Tak. Kuku, dáme tě k smrti. Já je chci vykrejt. Oho, tak takhle, jo. Opravdu je to tak, no. Má u každého jinou animaci, teda. Bum, skok, ruk, cuk a jedem. A bodáme, řezáme, nekopáme, ale teroristu sejmeme. Hlavičkujeme teroristy. Ho, jo, tak tady tomu zase, o, tak toho jsme dobře probodali. Probot a sem vyříz, tak. Hlavičku. Do tohohle pána s AKčkem skočíme. Hej, já nestíhám ty. Tak dobře, tak vy jste mě naštvali, takže si dáme sekačku na trávu. Já jsem vás chtěl předtím... Tak a ještě takhle. Oddělím vám všechno od těla, ručičky, nožičky. A probodat, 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 tu máš, tak se mi to líbí, tak.
Tak, probodáme. Měj se hezky. A čau. Tak, ale teď zpět k úkolu. Tady tím mám očividně kleštičkama zatočit, jako průvočí. Oha, do pytle. Ježiš, zase tenhle ten golem. Sakra, už se... Hele, tam je doplnění zdraví, to si radši hned vemu, nebo se mi to zavře. Ty, proč se mi to vždycky... Tak. Ukrutné bodání, řezání a škubání, tak se skočíme radši, ať to nelitujem. Ne, tak tohle ne, to jsem nechtěl. Takže pryč. Ne, sakra, má nějaký moc dobrý reflex, takže si dáme berserka a zkusíme ho zabít normálně. Hej, to je zmetek. Hej, ale stačili jsme na něj skočit, to je dobře. Bodání, řezání, to už ubijeme. Tak, teď mu utrhneme palici, teď nevím, co má mačka, M1, tak tak. Že ho nekousne prostě. Má ruku jeho, v jeho puse a ono nekousne ten pašák. Hej, já nic nevidím. Kamení obře snižuje FPS a to je špatné. Když s tím asi zase musím natočit, co? Tak, toč s tím, toč. Tak. Teď je asi rychle, ne, počkej, aha. No tak to bude docela blbý, to bude ale... Hej, ale to snad ani nejde. To bude nějaká moc velká rychlost tam. Ne, počkej, a když to asi udělám, já jsem to neudělal celý, a když to udělám celý, jak ono to zajede dobře. Počkej, co teď? Tohle bude tady nějak asi jezdit, ale já nevím teď, co mám udělat. Když tohle... Cože? Tomu nějak nerozumím, to mi nějak nejde do hlavy teď. To je nějaký na mě moc fikaný. Cože? To je na mě nějaký moc fikaný tohle. Já to mám asi použít, abych skočil tam nahoru. A nebo třeba taky ne. Tak tomu jsem nějak neporozuměl. No, asi to bude hrát jinou úlohu ještě. No nic, prozatím jdu dál. Tak co tady? Polanech, jasný. Tomu ještě rozumím, jo, prostě to je jednoduchý. Počkej, tamhle něco je, tam jdu. Jo, tam je figurína, Wolverína. To jsem ani nechtěl takhle zarýmovat, ale povedlo se. Ani nevím, co jsem do... Ne. Jo, tak jsem neměl asi chodit pro figurínu Wolverína. Nevadí, tak si to dáme ještě jednou, je to jenom malý zdržení. Nevím ale, proč musí běhat furt takhle, jo, proč nemůže běhat normálně, když teď s nikým nebojuje. A musí furt běhat takhle, jak kdyby chtěl někoho za cesty bitkařit. No, ty jo, za co vysíš? Takhle. Jasný, teď to musím odtlačit tamhle, už mi to zapadá do sebe. Jen takové momentální zdržení, taková jenom momentální zaostalost. Ale pokračujeme a nenecháme se... Mě tam ani ty drápy nemá zaseklý do toho. Počkej, ale teď musíme teda jednat nějak rychle, než to zase sjede dolů. Takže to musíme teď rychle vyskočit na to. No, vylez na to. Tak, taky hodný. Tak, se mi líbí Wolverine. No, to je podezřelý, že si mi tu otevřeli dveře. Jak kdyby mě čekali.
Já chci, aby na mě zautočila ta modrá, abych věděl, jaký to je. Abych prostě věděl, jaký to je, když ji vykryju. Tak. Tohle už znám, toho hodí nahoru a bum. No dobře, no. Tak, tak jo. Co to je? Což je? Jsi nějaký moc puzzle na mě tohle. Au. Ty vole, au. Ještě, že mám tolik zdraví. Nevadí, no tak. Ne, já jsem ho chtěl hodit tady na tu, na to kopí. Tak, nice. Tak, hrabačky ti dáme. Co je tady to použít? To je páka nějaká. Tak tady tím teda předvedeme tornádo menší, sekačkové. Ten mě štve, tenhle. Hoho! Hej, aha, já myslel, že na mě zaútočí, já jsem se bránil, tak on jenom vybouch, když na mě skočil. Tak, nice. A seš po to, je po tobě. Jo, počkej, tak tady už jsem byl. No jasně, tak teď můžu teda jinam. Je, ale zase to tahání tohohle krámu, to bude zase na 2 roky, tohle. Tak jo, takže to bychom měli 1 rok. A už se nám, už máme, ale on je přestupný rok, takže to bude trvat ještě o den díl. No, ale už se nám to blíží do finiše, už je Silvester, bouchnem šampus a 2 roky utekly jako voda a máme to. Hej, kam běží ten Chupkins? Není tu něco, co můžu sebrat? Hej, on si přeběh přes ty pasti a nezabilo ho to. Tak mi pojď. Tak. Tak, pojď, škup. Tak, šmrtvej. Tě dobiju a je to. Kam jdu? A komu to teď říkáš, Skulzin? Oh, nádherně, tak. Tak. No a máme to za sebou. No nevím, jak dlouhý bude ještě tenhle ten... No počkej. Počkej, tady to vemu, nabodnu. Vemu, hodím ho někam, nabodnu, hodím někam, nabodnu, nebo už ne. Tak. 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 A je to. Jo. Yeah. Se rozhodl tady ničit kamení. Mu trošku pomůžem, tak? Tak. Aby se ti nestejskal o. Stačí furt mačkat R-ko, oni do vás za chvilku zaútočí a vy je můžete pěkně rozsekat. Sakra, tak tohle se mi povedlo. Tak tuhle tu... No, tak to se mi nepovedlo, tohle s R-kem. Hej, zase ne. Hej, ona se mi vyhla. Tak to je docela modrá paní, hele. Nemám tě rád. Jdu pryč od tebe. Hnusíš se mi. Když co je tohle, na to můžu stoupnout? Na to stoupnu a co se stane? Vyjede tamhle ten kámen. Aha!
Tyhle, co to je za puzzle tohle? A teď se stalo co, teď zase? Aha. Aha, tak to už asi zase nestihnu. No tak, stoupni na to, tak na to stoupni. Čekaj, já si musím upravit mikrofon. Wolverine, Wolverine, do roka a do dne tě zvu na boží sud. Jo, jasný, už mi cvakaj kolečka. Tak a je to. No a máš to. Jedeme dál. Sakra, já myslím, že se mu zase ubráním a ne. Oho, tak ty jsi byl levnej, hochu. Tak, vrták. Jak jsme zvyklí. Co můžu ještě? Dám mixer, mixer dám, mixer. Ať se neřekne, že spoutykáři děláme mrtvolu, tak. O, oh, tak to byl dopad přímo. Hej, jsi nějaký krvavý Wolverine. Já bych byl radši, jak kdybys byl propečený středně, ale... Sakra. Docela mi to ubíráte, ne? Vy šmejdi. Vy nejste tak levný jako ten první, co jsem ho nabot tamhle. Ano, zařvi si! Zařvi si, už jsi zase povýšil o úroveň, tak si zařvi. Kop, kop, hop, cuk. Ještě tam nejdu, tady to vypadá, že je jasný, je tu upgrade. Nezastavitelný, snižuje utržené zranění, to dám když tak později. A já to možná mám neaktivovaný, tak co, zaútočíš na mě, nebo? Tak, roku dáme, zelené očima. To se mi opravdu nelíbí. Ty chlapče se mi opravdu nelíbíš, 100 rukej chlap a ještě zelený oči. To se nedělá. Jdeme dolů a teď co? A teď se stane co? Aha, teď mám tyhle ty podivné sošky dát na ty místa, no ale napřed je tu tenhle ten pán. Napřed si ho trošku pobodáme tady. Jo, oni jsou tu i tyhle ty ženský, tak to ne. Hej, on mě nechce dát... Hej, ne, počkej, jak to jsme se nějak nedomluvili, tohle... To se musí prodebatovat. Uříznu ti napřed hlavou, ty šmejde, a... A... Tak, jak kolem něho běhaj, ne? A na vůbec nic se nezmůžou. Tak, teď ještě si to vyřídím s váma, pane. Sakra, to jsou ale malý FPS, a to ne, to se nedělá. To jsou malý FPS, a to se nedělá, drahý pane. Tak, dám vám řezačky. Sekačku na trávu, jako je mým zvykem. Tak, pojď nahoru, pojď do vzduchu, bum. Hej, on mě dokáže sejmout tenhle, ten když ho chci přeskočit, tak to ne, tak... Tak ve vzduchu tě probodám a... Tak, pojď nahoru, ty si to zasloužíš. Tak dávám vrták, vrták nemůžu, aha. No já mám vlastně upgradeovaný jenom ten, jenom sekačku na trávu. Hej, můj stůl furt rodí, já musím sejmout toho hlavního mačetáka, ten je kde. Tak počkej, tak. Řezačku na trávu. Hej, už zase se rodí. To je nějaký ale špatný znamení, tady se furt rodí ty lidi. Tak já chci sejmout hlavně tohodle. Tak, teď tě probodáme. Měj se.
Hej, teď jsem se jim nějak nevykryl, tak zase tohle dáme. Tady budu doufat, že už jsou to poslední, opravdu pánové, protože... Pánové v modrém nebo šedém tady už mě docela iritují. Tak. No tak, to byl poslední, protože už je animace, jak se... Hej, ne. Zase tyhle ty důry, tak to... To si mohla odpustit, hele, to ne. Nevyplatilo se ti to, co? Jít sem. A mě by zajímalo, jako kde se to vůbec tyhle ty berou. Takový... Jako, že se jim to vyplatí proti mě bojovat, já jim nic nikdy nedělal, tak co jim je? Teď už snad nerušeně, opravdu, budeme pokračovat ve hře. Jedna. A druhá. Počkej, tady už jsme šli, ne? Ne, my jsme šli vlastně tamhle a tamhle. Tady ještě ne. Sir, this is Logan. Area secure. Heading to the village now. Good job. Rendezvous with the team outside the village, ASAP. Good job. Roger that. Logan out. No a konec flashbacku? No tak. A možná i konec flashbacku vůbec, jako v Africe. Five hostiles visible from this side. Easy. Low level mercs. No training. Is Creed in position? You ready, Victor? Oh yeah. It's hunting season. We going easy, Victor, get me? Wraith, shut him down. Tak ten si to s nima docela vyříkává. Tak to bylo hezký, nebo spíš moc hezký to nebylo, to bylo pěkně hnusný. Fuj. Musím říct jako, že Deadpoola... No ale já bych asi do téhle ukázky neměl moc mluvit, protože tahle ukázka by mohla být docela klidně chráněná copyright. Aspoň to tak vypadá. This rock isn't tin. Ask him where this rock came from. He says that rock is special. He says it came from the sky. He's telling the truth. Shut it, Logan. You don't speak the language. No, but I can smell a lie. It's a meteor fragment. Tell him that rock is more important to me than his life. Can't say I didn't try to be nice. Don't even think about it. What the hell are you doing? Not be a part of this. I didn't sign up for this. Yes, you did. No, tak asi konec flashbacku v Africe. My brother, my responsibility. And my command. Tak pojďme. To je další ukázka. Look, Jin, the island. Ten ostrov, který každý zná. Ano, ale vzhledem k tomu, že už nahrávám poměrně dost dlouho, tak bych to tady rád utnul, dobří lidé, takže u dalšího partu Wolverina, a.k.a. Rosomáka. To je divný slovo. Ne, budu říkat radši Wolverina. Čus.